Daroš charoš lidi, já jsem Konop LP a máme tu první díl z našeho Minecraftu. Takže jak vidíte, mám texture pack, ten se mi strašně líbí, je, myslím, že od Koga, jo, to je od Koga. A vytvořím se nový svět, jsem pojmenoval hraji, čárka, točím a teda. Survival, dáme si bonus čestku, tohle. A já už jsem si připravil jeden seed, co jsem měl i v singlu, jo, ale že tady jsem bych použil, takže vytvoříme si ten svět, je taková Optifine a Race minimap, což je super. Tento seed mi vygeneroval krásnou poušť, jo, nebo bylo tam docela pěkný místečko, no. Já jsem to jednou chvilinku hrál, padlo mě, že bych mohl natočit z toho seedu let's play. Takže moment, to se mi nějak nezdá, tak co, vidíte, jak že mám Optifine, moment. Tak já si trošku z tohle, video setting, takže bright, quality, co tam? Render distance, teeny, no, můžeme to klidně takhle dát, quality, no dobře, tak, no trošku víc nás to zranilo, moment, já si jdu pro tu truhlu, protože určitě ty věci nechci ztratit, takže když mi to napište do komentáře, pokud vám bude vadit, že budu mít týny. No kde je ta čestka vůbec, ty? Bože, já jsem taky jeli to. Už mě nenapadlo dřív si toho vzít víc. Bo já jsem si chtěl vzít toho víc, ale přímo jsem si toho nevzal víc. Takže no to si děláte srandu. Bože, takový menší fail, možná docela velký fail. Bože, já fakt na ten parkour nejsem. Ale možná, že bych někdy hrál vaše parkour mapy, co jste nám poslali. Takže počkejte, já si jdu ještě pro tady ty kousky té hlíny. Já si umím, že to takhle failím, já ale prostě na ten parkour nejsem. Takže to mi vůbec nepište do komentáře, protože to je úplně zbytečný, já to už vím prostě. Já na to nejsem. Jakože, no, to je těžký. On je celou dobu dole. No tak tohle bylo hodně velký fail, dobře. To byl hodně velký fail, nevadí. Sakiru, OK. Jinak vám tu mina items nejde vypnout, ale já ho nebudu používat. Je úplně k ničemu. Nebo není k ničemu, ale já to používat nebudu, mě to úplně, ne, prostě nechci cheatovat. Tak já bych se podívala tady po té poušti, jak to tady vypadá. No, docela jsem to moc mi to nelaguje, takže já si dám video setting a dal bych si to aspoň takhle normálno. No, to už je lepší, protože já jsem vůbec nějak nevěděl. Nesekal jsem to, že to je dobrý. Tady jsou sugarcany. Takže ty vezmem, když tak pak do budoucna na knihovny. Tak. Ale je tady poušť, no, takže to je dobrý. Takže možná, že bychom měli štěstíčko a našli bychom, ale vesnice. Ale tak to je pěkný, tyjo. Tak to super. Super, to se využije. Máme aspoň kde bydlet. Takže tak. Takže se tady porozhlídnu. Tady koukám i řeka. Takže já si to podívám, já si to nechám vygenerovat. Tamhle chrám. Čekajte, já si nejdřív označím domov. Já ten chrám vidím. Já si označím domov, já bych si ho označil, já si označím tady. Vesnice a ne home. A teď bychom se teda mrkli do toho chrámu. Teda to já ani nevím, to jsem se ani nekoukal, že bych takhle v singlu. Já jsem ti šel jinudy, já jsem šel tam tudy, tam jsem nic vůbec nenašel, takže to, já jsem to chtěl právě zkusit na tu druhou stranu. A tak to je dobrý, to je fakt dobrý.
To je dobrý. Hele, to je hezký, ten texture pack je fakt dobrý. Tak počkejte, jste nějak takhle? Jo, tak si to prokopu. No a jsme hlavně také spadnout. Tam dolů. Protože to by byl průser. Průser, co tady bude? Diamant! Dvě železa a bone, ale ještě předtím rozkutám tady to. Nemíním, aby mi to vybuchlo před ksichtem. Železo, to je docela pěkný, to jde. Pěkný, zlato, tohle, to je pěkný, tak pěkný. Super. Taky pěkný. Takže mám jeden diamant. To si myslím, že je pěkný. Na to teda ocením. No, lopatu, ale to asi to nemá cenu, to si dělat nebudu. Takže já tady pozbírám nějaký ty truhly. Tak, mám nějaký bloky, samozřejmě, že já šikulám jsem si a jedno nevzal, ale počkej, proč tady? What the f, já to nechápu, kdy jsem vzal ten? Kde jsem to pro boha zase vzal? To je divný. Tam asi halucinace jako hrom teda. Jo, ten texture pack je dobrý, ale ono to laguje, takže moment. To se musím na to podívat. Co takhle? No, lepší. Lepší, no a jak lepší? To se říct nedá, že lepší. Ano, vím o těch TNTčkách, ale já je zatím brát nebudu. Si ještě, když bych to někdy potřeboval. Což si myslím, že někdy na to, že bychom, i když my bychom je mohli pak někdy vzít, až budeme mít trošku víc surovin, třeba na žebříky, že bychom mohli jakoby tím těžit. Což si myslím, a vlnu tady máme, takže to je super, máme to dneska vyřízený. Tak, já z toho nechám načíst krajinu. Zoom, teď. Kráčíme zpět k vesnici, kráčíme k našemu domovu. Jinak já to nechápu, to opravdu jsem nepochopil. Proč dneska mi najednou nejde skin, to je jako divný. S tím texture packem opravdu nechápu, proč mi to nejde. To jsem nepochopil. Ještě včera mi doma šel, úplně v pohodě. Prostě jsem se včera připojil úplně v pohodě a říkám to, hele, tak co prodáváš? 16 kuřat, nebo kuřata, emerald, 3 chleby, tohle, leather tunic, emerald a to, 3 emeraldy a leather tunic. Takže na to jsem čučel, takže já, čekaj, já se ještě jdu do nějaký dřevo. To jsou obří stromy, jo. A teď to jezírko, to je pěkný, tady by se dobře dalo chytat ryby. Je, ale to nějaký hluboký divně. Nebo jsem se probugoval přes textury. Ale koukejte, tyjo. Počkejte, já vám to ukážu. To je strašně to je divně vygenerovaný. Nebo, nevím, jestli to je divně vygenerovaný. A tady vede někam cestička, že by to pokračovalo. Co? Ale tohle by bylo dobré, že by to pokračovalo. No a tady, tam nic, co? Není tam nic, kašmrknem se. To nějak furt vede tam. Co? Tam? Je tam něco? Je tam něco? Co? Stromilka, já se rovnou zajdu pro to dříví, no, když už jdu tady. Koukám prasata. Wow. Zase nic moc. Ale tam kovárna, tak já si podívám, co je v truhle. Šikl by se nějaký armor, nebo ne, spíš diamanty bych bral. No spíš ty diamanty, ty by bylo lepší. Si myslím. Tak se mrknem. Ať je tam něco dobrýho, Co to je? Iron boots, iron leggings, iron boots, 2 jablka a obsík. Jo, to se šikne.
No to psík se šikne na Enchanting Table. No a rovnou tady vezmu toto, děkuju a vezmu si tady pet site, nemusím zbytečně dělat. Tak. Tak. On totiž i kámoš má Orego Minecraft. No a říkal mi, že prostě mu taky poslední dobou nejde. Že, nebo jde mu normálně se připojí, ale má furt steelský skin poslední dobou. Tak ne, no. Jak to je, ale ať už to konečně vyřeší, protože jako já tady nebudu lítat tak nějaký obyčejný varezák. Protože ať už nějak vypadám, docela se mi nelíbí, když jsem takhle Steve, no. Šupte, mám jak fakt divný chlap. Jaký divný chlap. Hele, ty prasolku, chceš tu sekiru, já ti dám, na. No chytej, počkej, já ti chceš tu sekiru. Jsi mi řekl, že chceš tu sekiru. Sekiru, na, já ti dám. Pojď sem. Ty neseš, pojď sem, ty si, puťa, co dělá na slepice. Jo, sorry, jsem ti zabil, no tak nevadí. Berem dom. No, každopádně, počkejte, tady nějaká jeskyně, nebo co to je? A tam je uhlí, tak to vezmeme. A taky myslím, že bychom to mohli vzít. A hlavně ale kámen bychom měli. No počkejte, nejdřív ten kámen, máme sice kamennou sekiru, jenže ta nám bohužel kámen nevykutá. Což je fail. No, fail to není, je to normální. Protože je jasný, že v reálu vezmeme kamennou, nebo většinou železnou sekiru a když bychom bouchli do kámene, to bychom zlomili celou tu sekiru a ještě by se stupilo. Hele, tady je láva. Ne, tak ne, co to je nějaký probunkovaný, takový fial, jak na diskotece, tuc, gay bar. No, já bych to tady asi teda ukončil, no a tady to byl takový uvítací díl z toho Minecraftu. No, abych to teda tady ukončil, jak jsem říkal, a zatím čau a uvidíme se u dalšího dílu, takže čau.